Čusík pusík a já vás zdravím u nového videa. Dobrý, zkusil jsem nový pozdrav, ale už to dělat nebudu. Tak, vítejte a dneska se povíme něco o královci. Kdo viděl a je, nevím, je v jeskyni, tak si všiml toho, že nějaký prostě se rozjel mým o královci, že ho bude náš. No, jak bych to řekl? Přemýšlím, že bych možná pak v Československu přičlenil královec a že by jsme měli moře. No, to by bylo zajímavé. Ale právě teď se vysvětlíme, jak tohle to vůbec vzniklo. No, vzniklo to tím, že nějaký Polák si udělal srandu z toho, jak Rusko nelegálně anektovalo ukrajinský území. Tak řekl, že se může k Česku připojit Kaliningrad, neboli Královec. No a ono se to nějak rozjelo, došlo to až k nám, do Československa a bum. No a pak to teda šlo dál a dál. Rozvíjí se to, možná to teď umírá, snad ne, že to je jako dobrý, baví mě na to koukat. A třeba se to i stane, nevíme. Ale představte si, kdyby Československo mělo moře. Československý námořnictvo, na letadlová loď Karel Gott a já rád Zimmermann. Jo, to by bylo hodně dobrý. Prostě, to si jen přes. A už by Češi a Slováci nejezdili do Chorvatska, ale... Jo. Ale do královce, hezky do vlastně. Takže jo, možná udělám královec, uvidíme. Se ještě dohodneme s československou vládou. No a my se uvidíme zase příště. Děkuji vám za zvítí. A zatím. Čus, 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 čus. Dejte odběr.